Ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Není toto pravý Hospodin, tvůj stvořitel Jákobe, tvůrce tvůj Izraeli. Neboj se, já jsem tě vykoupil, povolal jsem tě tvým jménem, jsi můj. Půjdeš-li přes vody, já budu s tebou. Půjdeš-li přes řeky, nestrhne tě proud. Půjdeš-li ohněm, nespálíš se, plamen tě nepopálí. Neboť já, Hospodin, jsem tvůj Bůh, svatý Izraele, tvůj spasitel. Vítám vás tu všechny, kteří sem chodíte věrně každou neděli. Vítám ty, kteří jsou tady kvůli křtu malé Lidie. Ty, kteří jsou tady kvůli výstavě k 80. Klause Kuglera. Pana Kuglera zdravím, protože je tady virtuálně s námi. Vítám taky zástupce Masarykovy univerzity, pana doktora Peňáze, pana starostu z Vlasatic Petra Procházku a zdravím taky všechny, kteří jsou teď někde na plážích nebo se na nás dívají z chladu svých sklepů. Prostě vám všem hezkou šestou neděli po Trojici. Budeme zpívat Chvališ Hospodina 288.
Jenom ještě chci říct, že tady není úplně dobrý vzduch, takže kdybyste někdo měl tendenci omdlívat, tak nevstávejte nebo mávejte. Jsou tady, myslím, nějaký doktoři, tak vás když tak potom zachrání. Modleme se. Pane Bože, občas se v životech trochu plácáme. Nevíme, co je správné a co ne, kam dál. Nikdy v krizích a v tom, co nás čeká, nevíme, o koho se opřít. Někdy máme pocit, že jsme na všechno sami. Někdy přemýšlíme nad tím, komu na nás vlastně záleží. A tak tě teď tady prosíme, pomoz nám s našimi strachy. Pomoz nám se strachy o život, o vlastní cenu, o lásku, o budoucnost. Prosíme, Pane, ujisti nás, že jsme důležití pro tebe. Že tobě se nikdy nestratíme. Bože, děkujeme, že tu smíme být a prosíme, dotkni se nás. Amen. A Jakub nám přečte z proroka Izajáše z 29. kapitoly. I uslyší v onem den hluší slova knihy a oči slepých prohlédnou z temnoty a ze tmy. Pokorní se znovu budou radovat z Hospodina a nejubožejší z lidí budou jásat vstříc svatému Izraele. Pryč zmizí ukrutník. Tolik bylo čtení z písma. A budeme zpívat píseň Nejmilejší Ježíši. 353.
Při dnešních bohoslužbách budeme křtít lidi Štembrokovou. Uznávám, že to je trochu nefér, ale nejdřív budu mluvit o dědečkovi Lidie, o Václavovi. Je to dědeček, který vozí poctivě kočárek, taky dědeček, který si ohlídá, abych lidi nepolil moc studenou nebo moc horkou vodou. Ale čím mě Václav tentokrát překvapil, tak tím, že v devadesátkách nosil svým dcerám z práce na disketách počítačové hry. To bych od něho nečekal. A při jedné z nich se potom seznámila Anna a Pavel. Takže Lidie je tady tak díky tomu, že Václav nosil počítačové hry na disketách. Otec Lidie Pavel je právník a po narození dcery nebo narození dcery ho mimo jiné přivedlo k tomu, že musí vystavovat faktury. Jo, takže chudáci klienti. A maminka Anna bude jednou, pevně doufám, sedět tady vedle na ústavním soudu v Taláru a díky tomu v zemi bude zase dobře. A kmotra Eva je sice mladší, ale své starší dceři v letčem z prorážera cestu, takže bude dobrou průvodkyní i své neteři. Přečtu nám kousek z knihy Skutků. Odtud jsme odešli do Filip, které jsou nejvýznamnějším městem této části Makedonie a římskou kolonii. V tom městě jsme strávili několik dní. V sobotu jsme vyšli za bránu k řece, protože jsme se domnívali, že tam bude modlitebna. Posadili jsme se a mluvili k ženám, které se tam sešly. Poslouchala nás i jedna žena jménem Lidie, obchodnice s purpurem z města Tiatyr, která věřila v jediného Boha. Pán jí otevřel srdce, aby přijala, co Pavel zvěstoval. Když byla ona a všichni z jejího domu pokřtěni, obrátila se na nás s prosbou: jste-li přesvědčeni, že jsem uvěřila v Pána, vejděte do mého domu a buďte mými hosty. A my jsme naléhavé pozvání přijali. Bylo mi sympatické, když mi Anna řekla, že se jí na tom příběhu líbí taky to, že si Lidie postarala o Pavla. A Pavlovi vlastně trochu závidím, že jeho dcera už má předem určeno, že se o něj bude muset postarat. Ale zároveň kvůli Lidii doufám, že to nebude moc brzo a že to nebude příliš těžký závazek. A Lidii bych v duchu toho příběhu popřál, aby také v životě potkávala lidi, kterým se vyplatí naslouchat, lidi, kteří se nebudou bát nebo stydět si s ním povídat o Pánu Bohu, o životě, o smyslu. Přál bych lidi také otevřené uši, trpělivost si sednout a naslouchat a přál bych jí, aby taky byla zvědavá a taky otevřená. Přál bych jí srdce a hlavu, které nepůjdou proti sobě, rozum i cit. To, aby také vnímala, když jí Pán Bůh bude oslovovat, když se jí bude dotýkat, a aby to jako biblická Lidie uměla uvádět do životní praxe. Přál bych jí, aby na život nebyla sama a aby věděla, že třeba i v tomhle sboru nebo ve sboru, jako je tento, může najít oporu. A taky bych jí přál, aby nebyla sobec. A když jí něco natchne a udělá radost, aby se o to uměla rozdělit. A přál bych jí, aby kolem sebe vždycky měla aspoň pár lidí,
se kterými jí bude dobře a kterým ráda vedle sebe udělá místo, jako Lidie Pavlovi. Poslyšte slova, kterými Ježíš Kristus křest ustanovil. Ježíš k ním přistoupil a řekl jim, je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte ke všem národům a získávejte mi učedníky. Křtěte je ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. A učte je, aby zachovávali všecko, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. A spojeni s křesťany na této zemi vyznejme slovy apostolika i víru v trojjediného Boha, v jehož jméno budeme lidi křtít. Věřím v Boha Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jen se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha Otce všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, svatých obcování, hříchů odpuštění, těla mrtvých vzkříšení a život věčný. Amen. Modleme se. Pane Bože, děkujeme za to, že je tu dnes s námi Lidie. Není to a nebylo to samozřejmé, ani to nebylo bez obav. A zas nám víc dochází, jaký je to zázrak. Děkujeme za její rodiče, že to zvládli. Už teď mnozí skrze lidi zažilo hodně radosti. Děkujeme za to. Nedokážeme dohlédnout, v jakém světě bude Lidie vyrůstat, co ji čeká. A i proto ji neseme před tebe a tobě ji svěřujeme. Bože, svým křtem ujisti nás a jednou, až to bude vnímat i lidi, že není nic, co by nás lidi od tebe vzdalovalo. Buď prosíme z lidí a dej se jí taky poznat. Daruj jejím rodičům a její kmotře sílu, moudrost a lásku v provázení Lidie. Amen. Kdyby tu byly nějaké děti, které by to třeba chtěly vidět, tak ať jdou dopředu. Jo, jsou tady děti. Tak tady trošku nad to. Tak. Lidie, křtím tě ve jménu Boha Otce, i Syna, i Ducha Svatého. Amen. Hospodina ti žehná a chrání tě. Hospodina ti rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Hospodina ti obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Amen. Ano, my všichni máme život od Boha. Lidie je jeho stvoření a ty ji vnímej jako dar od něho. Skrze tvoji lásku a blízkost by měla přijímat první ujištění o Boží lásce a o jeho blízkosti. Budeš jí vést k víře v Ježíše Krista, který je podobou, podobenstvím a obrazem jediného Boha. Budeš se s ní modlit
a pomáhat jí k tomu, aby se jednou stala živou členkou společenství církve? Jsi k tomu ochotná? Jestliže ano, řekni sem s pomocí Boží. Pavle, tvoje dcera tu byla dnes pokřtěna. Budeš lidi v těch příštích letech, než dospěje, dávat příležitost, aby se s křesťanstvím seznamovala. Budeš občas připomínat i její mamince, k čemu se tu dnes zavázala. Jestliže ano, řekni budu. Evo, jste ochotná doprovázet lidi na jejich cestách jako její kmotra, modlit se za ní, stát při ní, podorážit jí cestu? Budete jí ukazovat svět a svědčit lidi také o Bohu a přivádět jí k němu? Chcete být oporou jejím rodičům při výchově a taky jim připomínat, co tu dnes vyznali a slíbili, i kdyby jim to třeba nebylo vždycky příjemné? A zastoupíte rodiče Lidie v péči o ni, pokud by to bylo potřeba? Jestliže tomu tak je, řekni ano s pomocí Boží. Lidé Páně, shromážděná církvi, přijímáte lidi jako svou sestru v Ježíši Kristu. Budete ji mezi sebou vítat, modlit se za ní a být oporou jejím rodičům taky při jejím přivádění ke křesťanství. Jestliže tomu tak je, řekněte i vy, ano, budeme. Děkuju. Tak teď to vyzkoušíme. Když jsem měl lidi naposledy v ruce, tak se jí to úplně nelíbilo. Dívá se dost vyděšeně. Tak tohle je vaše sestra v Kristu Ježíši, Lidie. Vy jste ji viděli. No, jsou tvoji sourozenci. No, nevím, musíte se víc snažit. Tak, dobrý, už je to dobrý. Teď přijde ten šok. Prosím, posaďte se a budeme zpívat píseň Buď Bohu chvála 352. Thank you.
Bože, ty nás oslovuješ různě a různě nám vstupuješ do života. Víme o tobě díky písmu, víme o tobě díky lidem, kteří nám o tobě vyprávěli. Oslovuješ nás hudbou, obrazy, mluvíš k nám skrze krajinu, skrze své stvoření. Prosíme, mluv k nám i tady a teď. Amen. Prosím, posaďte se. Sestry a bratři, přátelé, dnes to bude trochu zvláštní kázání, protože budu mimo jiné mluvit o jednom z obrazů, který je tady pověšený tak zhruba tamhle v těch místech a možná ho někteří vidíte tady na obrazovce. Nejdřív začnu o jiném malíři, o Matiasi Greenewaldovi. I když se tak pravděpodobně nejmenoval, ale to jméno je výmysl jednoho jeho životopisce ze 17. století. Jeho jméno bylo asi Matthias Gotthard Nithard. Byl to Lutherův současník a k reformaci se sám nejspíš přiklonil. Zemřel asi v roce 1532. A jedním z jeho nejvýznamnějších děl je Isenheimský oltář. A z něho si Klaus Kugler vypůjčil pro jeden ze svých obrazů postavu Jana Křtitele. Na tom oltáři Jan ukazuje na Ježíše na kříži, u nohou mu sedí beránek a z beránka vytéká krev do bohoslužebného kalicha. Je to samozřejmě anachronismus. V době Ježíšovy popravy byl Jan už taky mrtvý, rovněž popravený. Jeden z nejvýznamnějších teologů protestantských 20. století, Karel Barth, měl nad svým pracovním stolem reprodukci tohodle Isenheimského oltáře a jako toho Jana si představoval faráře, jako někoho, kdo nestrhává pozornost sám na sebe, ale vždycky a ve všem ukazuje na Ježíše Krista. V Isenheimu, to je v Alsasku, dneska ve Francii, byl klášter, kde se specializovali na léčbu lidí postižených ergotismem. Ta nemoc se taky nazývá nemoc oheň svatého Antonína a nastudoval jsem si, že to je mykóza, která způsobuje odumírání ušních bolců, rtů, nosu, brady, prstů a nakonec taky slepotu a šílenství. A Matthias Greenewald spodobnil ukřižovaného Krista, na kterého Jan ukazuje mimo jiné taky jako postiženého touhle nemocí. Ten Kuglerův obraz je taková slovní hříčka mimo jiné. Greenewald znamená zelený les. A uprostřed toho lesa je ztracená postava Jana. Stále kam si ukazuje, ale kam vlastně. Přišel o beránka i o latinský název. Stále drží v ruce knihu, Bibli, ale jemu k něčemu. V evangeliích je zaznamenán příběh, kterým bychom možná mohli vstoupit do rozhovoru s tím Kuglerovým obrazem. Je z evangelia podle Matouše. Jan uslyšel ve vězeních o činech Kristových, poslal k němu vzkaz po svých učednících. Jsi ten, který má přijít, nebo máme čekat jiného? Ježíš jim odpověděl, jděte a zvěstujte Janovi, co slyšíte a vidíte. Slepí vidí, chromí chodí, malomocní jsou očišťováni,
hluší slyší, mrtví vstávají a chudým se zvěstuje evangelium. A blaze tomu, kdo se nade mnou neuráží. Jan Křtitel kdysi mluvil o soudu a o sekeře, která už je zatnutá do stromu, ze kterého není žádné ovoce. Taky Jan mluvil o lopatě, která vybírá z pšenice na mlatu plevel a sype jej do ohně. Jan hodně varoval a vlastně i dost strašil. Taky Jan žil na poušti, asketicky a postil se. Když to Ježíš rozevírá náruč pro váhavé, pro slabé a víc než toleruje všechny malověrné, nestandardní, respektive má ve svém okolí dost různě pochybujících. Ježíš popochází se svými žáky po Galileji, vypravuje lidem o Bohu a o možnostech jeho blízkosti. A hlavně Ježíš dává tuhle blízkost lidem zažít. Uzdravuje jejich nemocné, zve na hostiny, kde se vínem nešetří, vytahuje lidi z různých izolací, do kterých se dostali svým jednáním nebo tím, že pro ně jejich okolí nemělo pochopení. A tak vlastně je ta Janova otázka na místě. Tohle je ono? Ta směna světa? Rozpoznávat a zažívat Boží blízkost už teď a tady? Zažít Boží dobrotu třeba u stolu, kde se lidé smějí? Záchrana světa bez přísné morálky? Bez dělících čar mezi lidmi? Záchrana světa bez posílání do pekelného kriminálu. Ježíš Janovi vlastně neodpoví. Jenom mu do té vězeňské kopky vzkáže, slepí vidí, chromí chodí, ti, co byli jako malomocní odsunuti pryč, mohou zase mezi lidi, hluší slyší, mrtví vstávají a dobrá zpráva se netýká jenom bohatých, zbožných, ale i chudých a odstrkovaných. Ježíš cituje z proroka Izajáše z jeho snu o velkém zachránci světa. Je tam ovšem zádrhel. Dávný prorok sliboval i to, že vězni vyjdou z kriminálu a tu Ježíš neřekne. Takže otázka je na místě, tohle je ono, ta změna světa, že se pár lidí promění, pár lidí se probudí k životu, začne žít jinak, možná plněji, pár lidí něco zahlédne, zaslechne, narovná záda, uzdraví se, zase víc začne věřit Bohu, lidem, objeví přátelství. A já mezi nimi můžu být, ale taky nemusím. Nebo spíš někdy mezi nimi jsme a někdy není po našem. Občas Boha vnímáme blízko a občas Bůh nedělá to, co bychom my po něm chtěli. S tím se máme spokojit. Zachránce světa bez balistických raket, bez geniálních zákonů, bez PR, bez andělských legií. Záchrana světa, která není jenom ze zhora, ale záchrana světa, která počítá z naší spolúčastí, z toho, že se zapojíme, že se přidáme k Ježíšovi, že ho budeme zkoušet napodobovat v jeho lidskosti, v jeho vztazích k Bohu i vztazích k lidem. Záchrana světa jako lámání chleba a nečekat, co se mi vrátí? Otázka je na místě. Je tohle ono? Je tohle ta změna světa?
je snadné takového zachránce světa minout, přehlédnout a nedocenit. A podle Ježíše je šťastný a blahoslavený ten, kdo se nad tímhle zachráncem světa neuráží. Komu dojde, že to, co Ježíš nabízí, je vlastně dost. I ten největší prorok, jak o něm mluvil Ježíš, Jan, to nemá jasné. Bloudí po lese, bloudí po poušti, bloudí očima po stěnách kriminálu, bloudí v zákrutech paměti a myšlenek. Ta jeho otázka je na místě. Je tohle ono? Je to, co přinesl Ježíš, ta změna světa? Že Bůh je taky někdy bezmocný, protože nám dal svobodu? Bůh, který je prostě někdy jenom s námi, když trpíme? Tahle představa není úplně podle našich představ. Tahle změna světa není úplně podle našich představ. Možná bychom to chtěli někdy nějak jinak. Ale podle Ježíše šťastný každý, kdo o ní stojí. Na tom Kuglerově obraze je naznačená ještě jedna možnost. Že tam ten Ježíš je. Z jednoho z těch stromů života teče krev. A zase se nabízí ta otázka, je to ono, je tohle ta změna světa, že by Bůh stál od člověka tak moc, že by tak Bůh moc chtěl lidem ukázat možnosti lidství, že by s nimi přestal mluvit z vrchu, ale že by mezi nás vstoupil v masu a krvi, že by Bůh tak moc o nás stál, že kdyby k nám přišel i za cenu krve. Ten Kuglerův obraz mě klade tyto otázky. Jestli já občas taky nemluvím o někom, kdo se mi vlastně ztratil. Jestli se pořádně držíme toho, k čemu ta Bible je. Jestli se někdy nedržíme někoho, koho pořádně neznáme. Jestli jsme se od něj někdy nevzdálili moc. Jestli tu Bibli, kterou má Jan v ruce, čteme. Nebo jaké jsou alternativy k Ježíšovi jako záchránci světa? Koho bych se tak mohl přidržet v tomto někdy temném lese světa? Koho se přidržet někdy v temných lesích našich myslí? Koho se přidržet v našich životech? Máme se držet našich životních partnerů, dětí, filozofů, vůdců, politiků? Máme se držet našeho finančního poradce nebo v posledu paliativního lékaře? Nebo musíme unést tu samotu, kdy nevíme? Ztracený Jan bloudí po lese. Přijde mi, že to je nakonec vždycky kombinace. Hledat a nechat se nalézt. Hledat a nacházet. Věřím, že nakonec je to o tom, že se máme nechat nalézt tím, který přišel v Ježíšovi. Amen. Budeme zpívat píseň Proč jen mlčíš, Pane, 531.
Tak ještě jednou vás tady vítám. Taky jsem si říkal, že bych měl přivítat tamhle Olgu Navrátilovou, která z tohohle sboru vyšla a v Praze udělala kariéru a už je prostě proděkankou naší teologické fakulty. Takže kdybyste někdo měl problém třeba s Heglem nebo s někým podobným, tak za ní můžete přijít, ona vám to všechno vysvětlí. Tak, za varhany děkuju moc Matějovi Přikrylovi. Službu dneska se vším všudy má Jakub Marek, za vaření kávy Marie Melicharové, Olze Tidlitátové, Lukášovi, Katče, že to sem přinesli. Moc děkuji Petru Peňázovi za instalaci výstavy, za to, že se tady o ní postaral se svým týmem, včetně manželky. Děkuji taky manželům Tůmovým, že sundali a zbalili ty předchozí výstavy. Zborový program probíhá v letním a prázdninovém režimu, takže bude třeba kavárnička ve středu od 3. V kanceláři je omezený provoz. Tento týden držím službu já a Slávka Járová má ještě asi do úterý dovolenou. Kdo byste se chtěli zapojit do služby v kuchyni, tak ve zprávách je odkaz na tabulku. Zítra bude v tomhle kostele dost výjimečný koncert Ensemble Fantasmi, italské barokní koncerty pro housle, violu, violončelo, čembalo, zobcovou flétnu. Je to zadarmo, to neznamená, že by to nemělo svoji cenu, a tak klidně přijďte v 7:30. Taky je tenhle kostel skoro každý den od úterý do soboty odpoledne otevřený. Včera si tu výstavu tady byla prohlédnout primátorka Stuttgartu, paní Alexandra Sussmann. Dneska už tady nemůže být, protože ty politici toho mají prostě vždycky moc, tak vás pozdravuje a děkuje za tuhle iniciativu. A teď bych poprosil ještě pana doktora Peňáze, jestli může něco k té výstavě říct. Sestry a bratři, dámy a pánové, milí přátelé, pro mě je opravdová čest, že mohu při této příležitosti předat také pozdravení profesora Martina Bareše, rektora Masarykovy univerzity, při příležitosti tak výjimečné. A to pozdravení míří především k panu Klausu Kuglerovi, který nedávno v památný den 6. července oslavil své 80. narozeniny a nabízí nám tady své dílo. Kromě toho míří mé poděkování a poděkování pana rektora také panu doktorovi profesoru Raineru Bendlovi a doktoru Karlu Somrovi ze společnosti Ackermann Gemeinde ve Stuttgartu, protože z jejich strany právě vzešla ta iniciativa, že bychom mohli uspořádat v Brně takovouto výstavu. Poděkování míří samozřejmě k doktoru Mackovi, jako zdejšímu faráři, který nakonec po dlouhém vyjednávání na různých místech, kde se ukázalo, že to není reálné, nabídl právě tento kostel jako výstavní prostor. Mnoho z vás asi ví, že prvním farářem zdejšího brněnského tolerančního sboru byl doktor Viktor Heinrich Rieke, který pocházel ze Stuttgartu. Přišel sem a pracoval 20 let v Brně
a poté z politických důvodů musel odejít zpátky do Stuttgartu. Za těch 20 let změnil k nepoznání duchovní atmosféru celé Moravy. Výsledkem jeho pedagogického díla jsou takové osobnosti jako český luterán Palacký anebo německý katolík Mendel. Klaus Kugler má v čemsi podobný osud, zdálo by se inverzně, právě naopak. Narodil se roku 1942 nedaleko Brna ve Vlasaticích, proto je tady dnes s námi inženýr Procházka, starosta Vlasatic, který po krátké přestávce promluví. Ve svých 3 letech musel z politických důvodů opustit svou rodnou obec a prožil většinu života ve Stuttgartu. Nedaleko Stuttgartu, žije v Simotsheimu. A ke svým 80. narozeninám se vrací na rodnou Moravu právě prostřednictvím svého díla, které není vůbec malé a neznámé. Nachází se v několika evropských galeriích a není to dílo jednoduché pro diváka. Očekává, že divák zná evropské malíře, zná renesanční malíře, jako je Grünewald nebo Giorgione, protože takové malíře cituje. Cituje i pozdější jako Maneta, Richtera, Picassa a očekává od diváka, že je bude znát, ale také očekává, že divák je sečtělý, cituje žalmy, cituje z Dantova pekla. Očekává, že divák má pročteného Romana Rolanda a tím se vlastně chystám sám ukončit jako příkladem toho, jak vzdělaného a náročného diváka Klaus Kugler očekává. První z obrazů, které jsou zde vystaveny, má prosté jméno Nový den a podtitul Pocta Romanu Rolandovi. Klaus Kugler očekává, že divák ví, že Nový den odkazuje na jeho slavné dílo Jan Krištof, protože právě poslední díl toho románu se jmenuje Nový den. A končí legendou o svatém Krištofovi. Ten kousek textu, na který tak prostým způsobem tím svým obrazem Klaus Kugler odkazuje, si dovolím přečíst. Svatý Krištof přešel řeku, kráčel celou noc v boji s jejím proudem. Silné údy jeho těla se noří z vody jako skála a na levém rameni mu sedí dítě. Křehké a těžké. Svatý Krištof se opírá o borovici, kterou vytrhl ze země a ta se prohýbá. I jeho záda se prohýbají. A ti, kdo ho viděli odcházet, říkali, že nedojde a dlouho ho pronásledovali svými vtipy a smíchem. Pak se snesla noc a oni se unavili. Teď je už Krištof příliš daleko, než aby k němu dolehl křik těch, které nechal za sebou. V hučení proudu neslyší nic, než klidný hlas dítěte, které se pěstičkou drží k štice na čele obra, a opakuje, jdi dál. A on jde dál, záda prohnutá, oči upřené před sebe na temný břeh, v dáli jehož srázy začínají prosvítat. A najednou zazní klekání. Celé stádo zvonů se z ničeho nic probudí a je tu nová jitřenka. Nad útesy jež temně strmí, v dáli vystupuje zlatavá zář neviditelného slunce. Krištof, který už umdlévá, nakonec dosáhne břehu a osloví dítě. Jsme tady.
To ale byla tíha. A kdo vlastně jsi, dítě? A dítě odpoví, jsem ten den, který se má zrodit. Děkuji vám. Děkuji. Ještě bych vás teda všichni, kdo úplně nespěcháte, pozval, abyste tu po bohoslužbách zůstali. Já se půjdu rozloučit a po chvíli tady ještě bude rozhovor právě s Klausem Kuglerem na dálku a on taky tou výstavou provede. Zadumá voda, tak můžete prostě ještě chvíli tady pobít. Modleme se. Pane Bože, Ježíš nás v evangeliu povzbuzuje, abychom tě obtěžovali, abychom na tebe naléhali a tak to chceme dělat. Prosíme za všechny, včetně nás samotných, kdo k tobě hledají cestu. Prosíme za všechny, kteří se pokoušejí o lásku i tváří tvář válce a násilí. Prosíme za všechny, kdo dělají malé nebo velké kroky k ochraně tvého stvoření. Prosíme za všechny, kterým se nedostává potřebných věcí. Nejenom žít dobře, ale někdy vůbec přežít. Prosíme, ukazuj nám, jak pomáhat. Prosíme za všechny, kteří trpí něčím, co udělali. Za všechny, kteří trpí kvůli tomu, co jim způsobili druzí. Bože, děkujeme a prosíme za každého, kdo dělá něco, díky čemu je tento svět hezčím místem k životu. Dnes děkujeme za ty, kteří malují obrazy, za ty, kdo je instalují, za ty, kdo hledají cestu k pochopení druhých, za ty, co hledají cestu ke smíření. V tichu ti předkládáme svoje prosby. A o příchod tvého království společně prosíme. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé. Přijď království tvé na zemi. Chléb náš vězdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Roste a bude vám dáno. Hledejte a naleznete. Tlučte a bude vám otevřeno. Neboť každý, kdo prosí, dostává, kdo hledá, nalézá, a kdo tluče, tomu bude otevřeno. A Hospodin je tvůj ochránce. Hospodin je ti stínem po pravici. Ve dne tě nezasáhne slunce ani za noci měsíc. Hospodin tě chrání ode všeho zlého. On chrání tvůj život. Hospodin bude chránit tvoje vcházení i vycházení nyní i na věky. Amen. A poslední píseň je Amen od Čerač to dáti 411.